Tady nemůžete parkovat, to je pro postižené. Podle mě je postižené dost. Jak vidím, vy dva jste skutečně experti na přežití. S vámi, chlapci, budeme mít víc zatčených, přiznaných... Jo, víc rozbitých aut, právnických obleků. Nikdy jsem neměl lepší tým než vás dva. Aspoň někdo se chová hezky. A chlapci, vždy jdete na oslavu, tak běžte. Jaká oslava? On ti to neřekl? Přece u malé O'Connorové. Musíme zastupovat čelu. Jela na svatební cestu. Mrzí mě, že ti to musím říkat já. A koho si vzala? Skvělýho kluka, hraje na saxofon. Saxofon? Já si nemyslím, že je tak skvělej, má blbou práci, dělá každou noc v klubu. Ano. Ahoj, s kým jsi? Právě jsem mluvil s čelou telefonem a ptala se na tebe. Možná se právě rozvedla. Kapitáne? Ano. Jméno vězně je Steven Zentek. Je na seznamu FBI, dělal binec po celé Evropě. Chcete ho zpovídat zítra ráno? Jo, jasně. Jo, udělejte to zítra ráno, teď jdeme na oslavu. Dlužíme jí to. Byla zatraceně dobrá policajtka, je pořád součástí rodiny. Budu tam. Tak ukaž. Pamatuješ si to číslo? Jasně, 446. Haló, strážníku, kde je místo 446? Lo siento, pero no hablo inglés. Miami se hodně změnilo od doby, co jsi odjel. 440, 442, 444, 446. Nádhera. Takový fáro. To je bourák. Bože. To je 446. Tohle je ten bourák. Jaký to je být zase doma? Horký.